Dobrý den, já se jmenuji Těch Pleskot a provedu vás v jedné praktiku úlohou A5, spektrometrie záření alfa. Budeme prostě měřit energie záření alfa. Interně tady ty úlohy říkáme hned, z důvodů, které jsou zřejmé. No a k tomu, abychom mohli měřit energie záření alfa, tak potřebujeme dvě věci. Záření alfa a nějaký detektor. Jako zdroj alfa záření nám poslouží izotop Americium 241. A v druhé fázi úlohy potom taky budeme používat plutonium. Je to směs dvou izotopů. Náš detektor je tahle věcička v tom ocelovém kroužku. Je to křemíkový čip, je, jak vidíte, maličký, bohatě jeho velikost dostačuje pro naše účely. Je to tenoučká destička a pro naše měření, kdy máme alfa záření o energii asi 5 MeV, tak by stačilo vlastně, aby byla tlustá 30 mikrometrů, protože to je tloušťka křemíku, v které se alfa záření dokáže už absorbovat. Tady to, to, je držák na radioaktivní zdroj a tím můžeme posouvat dopředu a dozadu. My ovšem nebudeme měřit vzdálenost mezi detektorem a zářičem, protože to bychom museli zářičem posouvat a není to úplně praktické. My budeme měřit tlak. Zářič bude furt na stejném místě k detektoru, ale v hrnci budeme měnit tlak. A teď z nás budou zajímat ionizační ztráty ve vzduchu, nebo bragová křivka ve vzduchu, při atmosférickém tlaku. A jasné, že tento parametr, efektivní vzdálenost detektora zářiče pro případ atmosférického tlaku souvisí s tím, jaký máme v tlak, jednoznačně. Prostě čím je tam nižší tlak, tím je to, jako kdyby byly detektora zářič k sobě blíž při atmosférickém tlaku. Tak, tady křemíkový čip potom budeme vyčítat, tak tady z něj vede drát, kterým vedeme signál do digitizeru, tam se analogový signál, vlastně elektrický proud, převede na počet countů v nějakém číselníku. Takže kdykoliv projde naším přemíkovým čipem alfa částice, zanechá v něm signál ve formě páru elektron díra, ten jakožto elektrický proud vyčteme, teče do našeho převodníku, anglicky digitizeru, a z digitizeru pak už konvertovaný signál tu poputuje do našeho počítače a můžeme si ho prohlížet pomocí programu MC2 Analyzer jako histogram na obrazovce. Pro naši úlohu bude klíčové vidět, jak alfa záření interaguje s materiálem. Ať už je to jakýkoliv materiál, tak alfa částice o naší energii, zhruba 5 MeV, ho bude ionizovat. Znamená, že jak je proléta, tak vykopává elektrony z jejich orbitalů a prostě tím pak vznikají ionty. Ionizační ztráty našeho alfa jsou popsatelné BT blochovou formulí, která říká, kolik alfa částice o dané energii by zanechala v materiálu v průměru svoji energie na dráze jednotkové délky. Uf, to je složitý, co? Tak ještě jednou. Btho blochová formule říká, kolik alfa částice o dané energii zanechá na dráze jednotkové délky svojí energie. Samozřejmě Btho blochová formule je diferenciální, takže naše částice nemusí urazit dráhu jednotkové délky. Vždycky urazí jenom infinitizmální kousek a poté se hodnota jednotečních ztráze zase změní. Něco podobného taky říká Bragova křivka je to úplně analogický objekt B bochově křivce. Ale bragová křivka teda říká, kolik alfa částice, která na začátku měla určitou energii, zanechá v materiálu svoji energie, pokud už uletěla dráhu tu a tu. Je jasné, že mezi Bragovou křivkou a mezi B. Bochovou křivkou lze přecházet jednoduchým přepočtem protože Bethel-Blochová formula říká, kolik ionizačních ztrát dělá částice dané energii a Bragova křivka říká, kolik ionizačních strát dělá částice, která uletěla určitý kus a na začátku měla tu a tu energii. Prostě pokud víme, jakou měla energii na začátku a pokud víme, jakou uletěla dráhu, tak jsme schopni dopočítat, jakou energii má teď. Předmětem našeho měření bude Bragova křivka. Ale my nebudeme měřit vzdálenost, kterou uletí alfa částice. My místo toho budeme měřit tlak, jaký, pan, jaký je v našem hrnci. Je jasné, že pokud známe tlak v našem hrnci, tak tento tlak jednoznačně souvisí se šířkou vzduchového sloupce mezi detektorem a záříčem pro případ, že by tam byl atmosférický tlak. Prostě čím větší tlak, tím efektivně je širší vzduchový sloupec mezi záříčem a detektorem. Tak a teď si představíme zbytek aparatury, protože abychom někde měli nízký tlak, tak musíme odčerpat vzduch. Počerpávání vzduchu nám bude sloužit vývěva. Tak, a můžeme jít měřit. Do držáku vložím Baufazářič, je to Americium 241. Je v nějaké fixní vzdálenosti od detektoru. Tuto vzdálenost vám pak sdělím. Přiklopíme hned a můžeme odčerpávat vývěvou. Vidíme, že tlak klesá. Tak, tady jsme na nule. Tak můžeme výběru vypnout. A v hrnci máme krásné, dokonalé vákum. Tak, v našem hrnci teď máme nulový tlak. To znamená, že mezi záříčem a zdrojem a detektorem není žádný duch. Provedeme kalibrační měření. Ach. A už nám tady roste pěkný histogram. Tenhle histogram vzniká tak, že ve chvíli, kdy náš detektor zadetekuje alfa částici, tak pošle signál sem, tam se převede na číslo kanálu. Číslo kanálu putuje do počítače. A počítač, jakmile vidí číslo kanálu, tak do příslušného chlívečku na ose X přičte jedničku. Vidíte, že tady nám přibývají alfa částice poměrně rychle. Už jsme na několika tisících alfa částic. Teď budeme čekat takových 10 minut, až se nabere slušná statistika, abychom mohli určit polohu píku Americia a provést kalibraci. Zastavili jsme měření. Teď konc, kdykoliv do detektoru přijde alfa částice, tak už ji ignorujeme a do našeho spektra nepřispívá. Nazbírali jsme krásný pík, je to teda pík alfa záření z Americe 241, vidíme ho zde. A s jeho pomocí provedeme kalibraci, protože pro případ, že mezi zářičem a detektorem není žádný vzduch, tak známe perfektně z tabulek hodnotu energie, na které by tento pík měl sedět. To znamená, že příslušnému kanálu přiřadíme tuto energii a a nulovému kanálu přiřadíme nulovou energii. Pojďme na to. Přidáme pík Přidáme nulový kanál. Přidáme těžiště na šelpíku. Přečteme si z tabulek jeho energii. 5485.74 Kevin. OK. Enable Calibration. Vidíte, že teď tam, kde je kurzor, ta černá čára, tak tam nám to ukazuje už ne číslo kanálu, ale energii v kilo elektronvoltech. Kalibrace je provedená a teď můžeme přistoupit k určení rozlišení našeho detektoru. Tak, kdybychom měli dokonalý detektor, který měří Vždycky přesně, který jako číslo vyplivne vždycky přesně tu energii, jakou má dané záření, tak bychom tady neviděli žádnou tlustou čáru. Viděli bychom tam tenoučkou čáru delta funkci. Dokonalý detektor ovšem nemáme, proto on nám tuto delta funkci rozmývá svojí rozlišovací schopností, nebo ještě lépe řečeno neschopností. Takže místo delta funkce prostě vidíme čáru, která je docela tlustá. Celý, tento objekt je nafitovatelný gaussiánem sedícím na polynomu druhého stupně. Ten polynom je tam proto, že kromě našeho signálu, kterým je alfa záření z Americia dané energii, máme vždycky v detektoru nějaké pozadí. Tak polynom nám fituje pozadí. V tabulce už vidíme krásné údaje o nafitovaném píku. Jeho střed, jeho šířku v polovině výšky, to bude důležitý údaj, jeho plochu, to znamená, kolik alfa částic jsme v něm zaznamenali. Tak, teď už máme provedenou kalibraci, máme údaje k kurčení rozlišení našeho detektoru a můžeme přistoupit k měření brago, bragovy křivky. Do hrnce teď připustím trochu vzduchu, zvýším tam tlak, což efektivně znamená, že zvyšuje šířku vzduchového sloupce o atmosférickém tlaku mezi zdrojem záření a detektorem. Takovýchto kroků uděláme 10 a při každém z nich si naměříme polohu našeho píku, která se bude posouvat směrem k nule. Čím víc vzduchu mezi detektorem a zářičem, tím více energie naše alfa částice samelící a ztrácí. Takže. Spouštíme měření. Zastavím měření, přečtu si údaje o našem píku, vidím, že jeho střed je na jiné energii. Připustím další vzduch a budu vše opakovat. Takhle postupně získáme 10 bodů do naší křivky v závislosti energie alfa záření na tloušťce vzduchového sloupce a atmosférického tlaku mezi detektorem a Samozřejmě, co reálně měříme, je ještě jednou závislost energie alfa záření na tlaku vzduchu. Tak máme další hodnotu v pořadí už šestou do naší závislosti. Sedmá hodnota. Pík se nám neustále posouvá blíže a blíže k nule. Osmá hodnota. Tak a teď měření na poslední hodnotě tlaku, už na atmosférickém. Postupovali jsme po krocích od nuly na, do atmosférického tlaku v krocích po 10 kilopaskalech. Poslední naměřená hodnota. Nyní máme v naší tabulce 11 hodnot pro každou hodnotu tlaku vzduchu šli jsme po krocích po 10 kilopaskalech, tak pro každou hodnotu tlaku máme energii našeho píku. Z naší tabulky si můžeme snadno spočítat velikost ionizačních ztrát v závislosti na tom, jakým vzduchovým sloupcem musela naše alfa částice projít, neboli máme proměřenou bragovou křivku. Tak, tím máme splněné skoro všechny úkoly až na poslední, neboli jdeme na plutonium. Vyměníme teda americium za plutonium. a zase budeme občerpávat vzduch. Pouštíme poslední měření. A vzhledem k tomu, že náš plutoniový zářič je připraven z dvou izotopů, tak uvidíme dva píky. A podle aktivit těchto píků, nebo jinými slovy, podle množství alfa částic v každém z těchto píků a podle doby života daných dvou plutonových izotopů určíme relativní zastoupení těchto izotopů v našem vzorku. Tak, máme nabrané spektrum plutonia. Tady vidíme krásný pík, velký, tady druhý pík od druhého izotopu, malý. Ale je tam. Oba píky označíme a můžeme si přečíst jejich plochy spolu s dalšími údaji nutnými pro určení statistické chyby. Takže ještě jednou, teď máme plochy dvou píků a dvou izotopů plutónia. Z tabulek si zjistíme jejich doby života, neboli poločasy rozpadu a můžeme určit relativní zastoupení těchto dvou izotopů v našem zorku Plutonia. Tak, tímto jsme si prošli všechny kroky, které se dělají u úlohy čísla A5, spektrometrie, záření alfa. Bohužel nemůžete být zde a udělat si je sami. Je to smutné, ale v dnešní korodobě se nedá nic jiného dělat. Tím, že zde nemůžete být na místě, tak si samozřejmě nemůžete naměřit svoje vlastní data. Dostanete od nás týmu lidí z praktik. Ločím se s vámi, doufám, že se někdy uvidíme naživo. Pokud ne, tak hodně štěstí s úlohou A5 i s dalšími úlohami. Naschledanou.